Tak jo, máme tady GTA 4 a tam už je bliká ikona na to rande, takže jsem se akorát od minula hezky vyspal a jedeme na ono slibovaný rande. Ono to napsalo, já nevím, jestli to tam je vidět, když jsem to načet. Já to vždycky radši stříhám kousek potom, protože ta synchronizace zvuku a obrazu je občas nějaká divná v tom OBSku. Vždycky ten začátek ukrojím, ale ono je to pak už OK. Jako prostě někdy nenaskočí ten obraz hned, asi tak. Abych to popsal jednoduše, takže vždycky třeba v pár sekund v obrazu přijdete. No to je jedno, ale nebudu se v tom motat. Ale ono to psalo prostě, že když si uložíte hru, tak nespíte celých 6 hodin, ale jenom takový čas, abyste nezmeškali ten nějaký naplánovaný event. Takže když si prostě s někým něco domluvíte a uložíte hru, tak máte jistotu, že toho nezmeškáte, což je hodně dobrý. No teďka do strip clubu nepůjdu. Tohle ale neudělali moc chytře, jako ta hra ví, že mám teďka něco naplánovanýho. A Roman mi lápká do striptýzovýho klubu. Ne, protože bych se na to rande mohl vysrat, že jo. Jako popravdě nikdy jsem neskoušel, co se stane, když se na něj vyseru, ale já myslím, že to rande jde domluvit znovu. Že to prostě udělá mission fail a já to budu muset si zopaknout. Jo, teď tam věďte, debilové. Tak já si to rovnou připravím na útěk. Takže tak seek here. A kde to má furt? Tady nebo tam? Are you my date? Thank God. You never know who's going to turn up when you've met someone online. Yeah, all sorts of sickos can use the internet. You have to be careful. I'm Nico. So, Nico, what do you do? I do a lot of things. What's your job? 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 Everyone's talking about this job guy. I haven't met him. Chill out, hot stuff. We haven't even eaten yet. You've got a gun? A je to. To bylo rychlý jak průjem doslova. Čekej, on měl ochranku. Co? Tohle se mi na kompu nikde nestalo, ty vole. A nebo, jo, to jsou nějaký ty rusáci, co jsou na mě na stranu teďka, co? A nic, jedem. Perennial, ty vole. Lepší auto jsem si zjít nemohl. Jedu si provestu a pokračujem. No kromě vesty ještě žrádlo. Jo, to již Marfuša to tady prodává i v noci, hele. Hi, it's my real pleasure to serve you. Enjoy, try not to puke. Thanks for helping us make food fast. Tak, ještě tu vestu a jdeme dál. Teď už to budou samý mise jenom pro ty lidi z Bohonu.
Jo, a Brucey tam je, no tak počkej, když už jsem tady. Tak skočím za tím Brucem samozřejmě, to... No nevěděchám. Já už chci totiž ten závod, sakra. Jako perennial, i když tady vypadá líp než v těch předchozích GTAčkách, tak je to furt stejná plečka. Je tady nějaká tma, no tady není žádné světlo, taky koukám. Tak, něco jiného než perennial bych si vzal. No tohle sice nevypadá, kdo ví jak, ale... Jmenuje se to aspoň hezky premiér. Vážení spoluobčany. No prdele, zatáčte úplně na... No, ono prší, to bude ono. Co to je za stanice? Je to Journey. Tyjo, to jsem si nikdy ani nepouštěl, tyjo. Ale hrajou tam samý královny, ne? To asi dlouho nevydržím poslouchat. To je nějaký cinkání. Nějak poslední dobou dělám ty mise vždycky v noci, mi přijde. A ono za chvilku bude svítat, ne? Kolik je? No. Tak dneska si snad užijeme i den. A nebo mě sejmou? A celý den prožiju v nemocnici a pak se probudím zase na noc, ne? Tak, Brucey, co pak chceš? Number one, jo, ty vole, závod, super, konečně. Hey, Brucey, what's up? Hey, Nico B. Come here, show me the love manhug time. Enough, all right? Whoa, what are we about here, you and me? I don't know. What are we about, boy? Oh, I'm an immigrant and a hired gun, and you're a steroid junkie, but we get along. No, not that stuff. That's superficial. I'm talking about the real shit. What? We're winners, man. Fucking winners. That's how we roll, brother. Bling, check. Bodies, check. Paper, check. That's how we roll, bitches. The boss. Are you all right? Too much bullshark testosterone up the ass? Fuck you, man. Hey, check this out. Lenny! Is the bitch ready? Well, she's very shiny. Look at her and weep tears of pure gold. Motherfuckers. Come on now. Let's go show some people just how we roll. Yeah. All right, come on, get in. Come on, start you. Shit. Pure gold, eh, big man? Lenny, you're a fucking asshole. What is this? What is this? You tune to yourself. Yeah. Well, what should I do? I mean, I need a flashy car. People are gonna think I'm a no-nut bullshitter if I fail to deliver here. How about Steve's car? Yes, I'll call him on the way. Nico, can you drive us to Freetown Avenue in Willis? Yeah. Come on. Let's roll, bitches! Woo! A vydat, tady získáme asi jedinou kometu, kterou ve hře lze získat. Ta se totiž tady nikde jinde nespavní, proto doporučuji si ji naklonovat pak. Nebo spíš nakopírovat, ono to vlastně ne... Ono to není tak klonování jako kopírování v podstatě, no. A to je jedno. Tak nebo tak. Minimálně si to autoparkár namnožím. A to samý se týče Infernusu, ne? Taky získáte asi jenom jednou. A po městě tady běžně nejezdí.
Ne, v originální hře samozřejmě v tom DLCčku pak už jezdí Infernus, ale tady ne. It's outside? Great! Love you, man! He's fine with us taking it. We won't have an incident like the last time I got the car for you. Tady asi nejrychlejší auto, který tady jezdí do turismu. Nebo Super GT, já právě nevím teďka, co z toho je asi turismu to, ne? Jak je to v té výloze zaparkovan? Destroying a town. You and me could be doing some serious damage, like a nuclear bomb up in this shit. But a sexy bomb, you know? A bomb that only affects girls with D-cups, tight asses, blonde hair, no cellulite, and tan. Yeah! Right. I don't know if I get your meaning, but we can hang out sometime. Shit! Jak shit. Nebrzdí to, no. Jak tohle to mají takový speciální lak, ten už pak tady taky nenajdete. Nicméně hlavně jde o to vyhrát teďka ten závod. Me and you are cruising together. That's how we roll. Passenger side, flexing the guns, scoping the chicks, flashing the bling, pumping the sounds, riding shotgun. Well, my boy needs to pull some bass. Pedal to the metal, skin of your teeth, burnt rubber moves. Am I right? Is that our style? Because I think that is how we roll up in this shit. Man, I am fucking pumped today. Tak, a teď ten zvědavý. Závod na páčkovači. Odpich dobrý. Jdeme na to, pojď vole. Je tady týpku, nemá žádnou šanci, debil. Já jsem závodil na páčkovači ještě, když tady oni cuceli mlíko z prsu. Ty vole, počkejme. Ručku. Ta kamera mi sere, ty vole, proč to udělat takhle debilně? Mě to nebaví si to prostě ručně natáčet. No to jsem trošku přehnal, dobrý. Jako na tom analogu se to dá kontrolovat líp trošku. To je dobrý, že jako ten smyk umíte udělat kontrolovaný relativně. Ty vole, je to tam, ne? Ono se jde víc okruhů. Asi jo. Ne, tak to se jenom prostě jede dál. Jo, to víš, ty jo, první místo na první dobrou. A oni jsou, kdo jde. Intense! I fucking love you, man. Number one, good driving. How do I look? Pretty good, right? Yeah, pretty good. Take me back to my apartment, man. I'm feeling jacked. I want to hit the weights. Now! Tak, vyhodím tam Brucieho. A auto si schovám, protože... To už tady jindy v té hře není. Nedá ho ukrát z těch závodů pak, když jezdíte. Ale otázka, jestli to jde, to jsem nikdy neskoušel. Já to vždycky klonoval a bylo to. No co ten Porsche dobře ovládá. Infernus je sice rychlejší, ale tohle je takový...
řekněme víc ohrabaných v zatáčkách. I'm a businessman, an entrepreneur. I make shit happen. Sure, but you seem kind of legit. Why you need guys killed? Of course I'm legit. Nikki, I feel like we really bonded back there. I'm close to you, man. You let me inside. You let your armor down, you know? We had a moment, man. Call me and we'll hang. Sure we did. Tak a teďka budeme dělat teda mise pro Elizabetu. A já si tam na to parkoviště hodím do auto, ještě se tam hraje. Je hodně uřvaný. No tak závod už skončil, tak se nám něco klidnějšího, ne? Sunny one. Ne, elektrošok je taky dobrý. Jo, dobrý, tyjo. Fakt jako... ovládání těch snímků je super, škoda, že to kamera je taková na hovno. To už fakt nestíhám tam mačkat ještě tu druhou páčku, abych si natočil kameru, do toho dělal Snake. Spoceš Brucey. Důvod. Tohle je přesně důvod, proč se nemá hrabat na telefon, když řídíte, jo. To nejde stíhat prostě. Hele, tadyhle ty policajti si taky hráli asi s telefonem, jak to vypadá. Já už mám 30 táců, bych mohl začít taky nakupovat v amunišnech, ne? Jako tady fakt, ale za nic jiného ty prchy utratíte než za zbraně, protože tady fakt nekupujete si nemovitosti, nekupujete si vůbec nic, ani auta, nic prostě. Jenom zbraně. Ani ta hra po vás nebude chtít nikdy výkup. No, vidíte to, ale už je tady Porsche, dokonce je tady před parkovištěm. Takže co udělám, no, prostě tadyhle tu kraxu dám pryč. Tohle unikátního Porscheáka si tady schovám. Tak. Ty chlupatý tam. Ne, nech to bejt, Niko. Aha. My už to viděli v buzerantí. Ve těch Porscheáků tady, ne? Prostě tohle přesně, ono jak říkám, klonovací zatáčka, když chcete nějaký auto si namnožit, jedete sem, do této čtvrti, dělej rychle. Ber to, ty vole. To má pevný dveře, to je hrozný. Tak možná Porscheáky to hodně zapsalo do té paměti, ty jsou jako všude. A jak říkám, jakmile o tohle auto přijdete, po tom závodu, tak máte smůlu, ty Porsche už tady prostě nebudou. Vlastně ten trik využívá jenom toho, že prostě ta hra od jak živa, už od GTA 3 minimálně, vždycky prostě auto, který má hráč, automaticky spavnovala častěji. Takže když jste prostě limuzínu, tak najednou všude jezdil limuzíny. Tak, já ho tady zaparkuju. Pak si ho někam odvezu třeba. Hele, já mluvím o limuzíně a limuzína tady taky, co to je dobrý. Ale vidíte, už ty Porscheáky zmizely, jo. Udělal jsem kousek pár metrů. Už to není ani jeden. No, co pak seš, Brucey? Jdi do prdele s bowlingem, ty vole.
ale už tady není jeden. Jsou to nějaký teplý motorky zase, jo, najednou. A nevadí, beru motorku a jdeme za Elizabethou. Hele, to je klasický freeway tohle. A ten trik v tom klonování je jednoduchý. Na tom parkovišti si tady necháte jedno to auto, objedete blok, oni se naspavníte auta, zaparkujete ho na tom parkovišti, vezmete si nějaký poblíž, odvezete si ho někam jinam, no takhle si to naklonujete do nekonečna. Vždycky prostě vezmete nějaký auto z okolí a je to. Jorge, he's with me. Liz, this is Nico, Roman's cousin. And Nico, this is Elizabetha. Hey. She's an old friend. She'll get you some work. Okay, thank you, Mom. So, tough guy, you know about this business? I know about protection. What do you need? I need someone no one knows to oversee a deal I'm not sure about. Easy. I think it'll be a bit more taxing than hanging with Manny on the streets. Not so. For one, I won't have to listen to him talk. True! Hey, Nico, this is Patrick. Paki McCreary. All right. Hey. So, Paki is shopping. But I've never trusted the people he's buying off. And I can't, in good consciousness, help him. Unless he's got some extra insurance. You. And that's why you're the best, darling? Ah, maybe. All right, tough guy, let's do this. Sure. See you later, Nico. Goodbye. And will you call Michelle again? She really likes you. Yeah, yeah. When I swear. So, he seems okay. Oh, he's totally cool. Yeah, he's like family. Where are we going? I got this meeting over on Joylet Street. There's a rifle up on the roof of the place next door. You need to go up there and make sure nothing goes wrong. You'll see me and my boy show up in a bit. You're my guardian angel. You don't trust these guys you're doing the deal with. How come you trust me? You got a good look about you. And I'm lucky with my gut feelings. Oh, čím pojedeme, tyjo. Improvisation, not lip syncing. JNR. Jazz Nation. News. A murder in Hove Beach. Police identified 26-year-old Tom. A zprávy už mluví o té vraždě. Police are following all leads, including the one that the suspect was a jilted lover. Jo, na střeši je snajperka, já myslím, že bude tady pod schodem, a to je někde v rokovnice v nějaké misi pod schodem, a to vím, ale už nevím, ve které misi. Možná je to až v tom datadisku taky. No videa. Tak, vantage point. Here. Kurňa, no tak, teď se uvidí. Jak se tady vlastně míří se snajperkou. Jsem zvědavý. Předpokládám, že tohle na první dobro vlastně nevyjde. Tak, zamířit. Jo. Jo, takhle se zoomuje, no tak to je super, ty vole. Je super jednoduchý. Že se trefit, co?
Nobody fucks with me! Pojďte ka přebíjet, ne, ty vole. Jsem čekal horší, ty jo. Dobrý, ty vole. Mezi mě už je normálně skurvený konzolista. Those dealers double-crossed your boy, but I managed to keep him alive. Manami was right about you. You are good. I have some more work for you. I'm sure Paki is pleased as well, eh? Jasně, další práci pro Elizabetu. Proč ne? Třeba likvidace Moneyho, ne? Je pro Moneyho se toho už jít dělat nebude vlastně. Asi ne? Já asi ani nespomínám, že by tam bylo víc misí pro něj. Tak, co padám klonovací zatáčka teďka naklonuje? Typu, že tohleto auto, ve kterým jedu. A nebo nic taky. Někdy prostě jsou špatný dny. Hele, tady Poršák. Hovno, proč se ho nevzít, že jo? Radši si budu vozit prdel v Poršákovi, než tady v nějakém Marbele. Koňo! Jo, závody. Tak na ty vám hoší sedu. To je rádio jak z Mafie, tyjo, co to bylo? To je to Junoru, no, to je takový divný rádio, dáme Vibe. Vibe je taky dobrý. Elizabeto, co pro ně máš? A hele, sobohle. Tam blbne. Ježiš, já jdu s touhletou přiteplnou. Radši nebudu nic říkat, tyhle. Aby to nebyl příliš rasistický, hele. Jedeme Poršákem na tím tvým debilním autem. Asi strž do prdele. Songbird Sax Bone, bitch. It's Christmas every day when you roll them with Disney. So if
you got to work? Not yet. I gotta set shit up. But I'll need a cat like you real soon. Give me your number. Tell me about that bike. The one with the smack. To vybírání těch zatáček je super fuck, že jo? Ne, to je idiot. Crazy white boy shit. Think only one group can grow beards and ride bikes in this town. It's a big town. Not big enough for some people. What that other gang called? Death Angels or some shit? Anyway, be careful of this cat. Don't want to even look at him the wrong way. Jako jestli mě tyhle hře něco stará, tak je to ta debilní kamera. All them bikers is racist as shit, bro. Která je strašně nízko, ještě se strašně pomalu otáčí. A teď jsem v tom podchodě zahlít reklamu na Trackify, což je pak ta navigační technologie, kterou použili v GTA 5, to je taky dobrý. Tak co máme sebou? Brokovnice. A tady je ta brokovnice pod schodama, že jo? To je ono. Tadle je trošku lepší. Tady už vyfasujeme pepitku, ne? Jestli se nepletu. Hey, you ready? Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive. Let's go. Yeah, let's do this. All right, come on. Hey, what's going on, guys? What's going on? Not much. Let's do this. You got the heroin, right? Right? Come on, let's do this quickly. But you got the heroin, correct? You're carrying it, correct? I mean, it's a simple question. What's wrong with you? You're being fucking weird. Not weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right? You ain't right, friend. No, come no, on, no, let's no. get out of here. LCPD! Freeze, motherfucker! I said freeze! Yo, they're gonna expect us to go out and fuck that bike dude. It's gonna be a bad day. Please, everyone, get on the ground and try to remain calm. Co po tady najdu, ale nic. Everybody on the ground and sit down. It's okay to move. No vida, hele, pepitka, super. Playboy, up the stairs, money. Freeze! Put your hands on your head. These boys won't be causing no trouble. We move. S analogovým mířením. Blast you two! Yo, money, follow me. Don't let me die. God bless this. Jako ty přestřelky jsou tam na té konzole primitivně jednoduchý. Jsem ještě dostal jediný hit, no tak chlapá, teď jsem ten hit dostal. Protože jsem nezaklepal. Yo money, we going down through this sucker. You wanna start rolling with me? Drive me back to my crib in Northwood on X. Je to nějak divně nasvícen. Zase nějaká ta místnost, kde chybí světlo určitě. Tak říkám, jsou to nějaké drobné nedostatky, že někde chybí nějaký světlo dynamický.
don't mess with me. Tak co už se osáhá ven, tyjo. Tak jdeme tím la. Pojď debile. Tady naštěstí se hledalo si nás bavit i v policejním vozu, to třeba v GTA San Andreas nebo Vice City nejde, když jste v policejním vozu, tak vám hvězdičky nemizí. Tady stačí asi rozsah. Ty vole, kreténi, co tam dělají? No je to... Co? Teď mě nikdo neviděl. Protože by to v tom policejním vozu taky nefungovalo tady. Já myslím, že tady kdy mělo funguje, tyjo. Jaký divný. I'd have fucking died instead of being caught by them feds. You take a bed on a heroin beef, you ain't seeing life for a long time. You rotting up in that shit, yeah? Future in a max security pen ain't no future at all. You forget about them cats to do that sort of time. And if your friends on the inside, my man's no, teď se vlastně setkáme s Michelle naposled. He showed me some shit back in the day. Nebo ne? He gets out, if he ever does, it won't be the same world. What's different since this guy's been doing his bit? Shit changed. Ne, to ještě nám jistě osim. There'll be more to it than a crack tip nowadays. There'll be the smack tip, the rap game, X, tak crime, toho... math, shit. I'm looking into expanding my horizons. Jacoba, ne, pok. Yeah, for sure. Reach for the stars and all that shit. I don't see why a young kid from the hood no, can't make something se konečně otevřel ten ostrov. Takže za klubou se běží ty zadavatele, co to zadávají tady. Včetně samotný Michel. Build me some skyscrapers, see my name in big gold letters. Yeah, I thought you would want to build schools or something. Help young black men get out of the ghetto. Shit, that'll come. Gotta get me successful first. Já, proč to ukazuje tady v odbočku? Kdy on bydlí úplně někde jinde? Ten radar taky zase kecá úplně krávovený. Tady se někde vyplatí fakt jezdit podle hlavy, když víte, kde ty lokace jsou, než jezdit podle přiblblýho radaru. Stejně se tam to platí 100%, ale tady v tom GTAčku to tak jako není úplně neprůstřelný. Občas to ukazuje pičory. Vidíte, jo, jsem tam rychle, než kdybych jel těma nějakýma debilníma objížďkama. Here we be, money. I'll hit you up when I need your ass. To zní blbě, ty vás. Zavolám tě, až budu potřebovat tvůj prdel. Asi by to tady někdo měl opravit. Tak, a kam jdeme dál? Asi za Elizabetou. Ještě dáme nějakou misi, ne? Elizabeta, things didn't go so good. The contact was... You see, I know! Huntley Sport? No to vypadá podobně jak Cavalcade. A ještě hodně podobnou, to je pak Seminole. No Seminole, nebo jak se to jmenuje. No a máme nový safe house. Jo, tak ještě nemáme ten safe house. Tak za chvíli napíše, ale koukejte, jo, tady všude teďka je Huntley Sport, jo. Tadyhle zatáčce.
prostě, to je neskutečný. Jako fakt na tohle bohanu si naklonujete jakýkoliv auto, ale tady ze zhora to nedovezete, takže musíte si vzít auto, který se klonuje tady dole. A tady taky samozřejmě Huntley Sport. A tady už to klonovalo něco jiného, ne? Nebo ne? No, tak ta zatáčka je prázdná, tady vidíte jeden Huntley, další Huntley. Dobrý, jo. Poršáci tady furt jsou, takže pohoda. Jdeme ještě udělat nějakou misi pro Elizabetu. Escuela combines a powerful urban masculinity with a lighter side. Here, shortly after cleaning up five blocks, he teaches a group of... Yo, man, you made me look gay, man. I warned you, bro. What? No, you don't look gay. You look a little metrosexual or something. Metrosexual? It's good. Man, who the hell ever heard of a metrosexual ex-gangster, man? I'm a lord, man, not a lady. This show is gonna make me famous. You are gonna be famous. Shit. Yo, Nico, man, what am I supposed to do here, man? I got this film genius here making me look like a transsexual or something. On TV, and now some punks been talking all kinds of shit too. What punks? Man, bitches I used to roll with, guys caught up in the game, punks in too deep, man. Yo, I tried, man. I tried to be a good guy. I said I'm reformed, man. But I'm pure ghetto, man. And this show is garbage. Oh, come on. We don't have to kill a shot, man. Jeez. We need to go bust somebody, man. Do what you want, as long as it doesn't involve me. Hey, yo, man, we're brethren, right? Give it up, man. All right, man, yo, listen, can you shut these punks up for me, please? Where are they? They're gonna be coming in on the L train, man, from Algonquin to Dukes, man. Hey, I owe you, man. I owe you big time. Okay. You see that, man? You see that, man? Yo, that is streets right there, man. Not none of this shit. Got me dancing in skirts with people in the neighborhood, man. What the fuck is that, man? Algonquin Bridge. Nic tam mi dělat, tyjo. Tak bych si nejdřív skočil asi provést tu teda. Je to tamhle, no tak to je po cestě. Skoro. Já to vezmu zkratkou. Neboli trošku delší zkratkou. Kudy, počkej. A to je jedno. Projedeme se při večeru takhle hezky městem, je to. Já bych si mohl koupit ve studiu Famunišnu, ale to je zdlouhavý vlastně, když se tak vezme. A ten západ je fakt pěkný. Na to, jak ta hra vlastně stará, tak musím říct, že to vypadá dost dobře. Co to je za rádio, to je zase? Je to ten vibe? Já měl spíš takový pocit, že to je rádio podobný Vice City, ale asi ne, no. Ale taky v tom novém GTAčku budeme to pojmenovat nějak jinak, ne? Tyjo, tam je přímo Vice City FM vlastně, to je fakt. Ale to i v těch datáčích, jak říkám, oni spojili totiž ty stanice. A v GTA 4 se tam hraje pak úplně to samé, jako v těch datadiscích. Tady ne, tady mají ty stanice, nový výběr písniček, když si pustíte prostě ty motorkáře a baladu o teplým tonem, protože balada o teplým tonem a motorkáři jsou na zvlášť jiným DVDčku. Počkej, kam ještě to mám jet, který to ukazuje? Jo, a on je to až tadyhle u toho mostu. A to je jedno, tak už pojedu tudy. Já myslím, že to je u toho mostu. Jsem blbě koukal. Takže ono je prostě, že každá z těch her byla na jednom DVDčku, takže s tímhle
buď jste měli GTA 4 a, nebo GTA 4 přídavky, ale jako hold teda ten obsah pro trošku obměnili, jo, aby to nebylo. Jeď ty debile. Tohle bude to sledování toho vlaku, co? Sice GTA 4 mám nahranou nejmíc ze všech těch GTAček, bych řekl. Ale ty mise si tak nějak pamatuju, občas. Je to tady na... No, tak to je ono. To bude sledování toho vlaku. Hele. Ten PCčka všech křížel tak prostě vyjíždí úplně idiotsky. Smutný je, že tam autem jsem rychlejc, než oni tím vlakem, no, to jako nedává moc smysl, ne? Jaký smysl pak má jezdit vlakem, co? Vystupuje tady na stanici Schotyr. No a tady asi nás nečeká nic světoborného, no, prostě vytáhnu třeba MP5-ku a týpek bude kávo, oni řekne byl. Jo, na jich víc? Aha. Dáme ještě jeden, aha. Tak to bylo rychlý. Ještě se zbavit těch hvězd, co? Tipni to ty debile. Jak mám asi nastoupit do auta, ty vole? Si dělej prdel, ne? Ty vole, no, tipni to a jeden, vole. To si nemůžou zavolat až... Když sedí v autě, ne? Počkej, dejáme zkratku nějakou.
Playboy X pro nás něco má. No tak dobré, tak jdeme za Playboyem. Jednoduchý řešení. A teda auto tohle. Polem, nepolem. Tak co pak píšeš, debile? Já tam píšu jak typický píp. To je ten. Já to vidím ještě na to Playboye. A pak bych to pro dnešek ukončil. Jo, a ještě se stavím zase pro vestu, a sorry. No to je taky taková celkem zbytečná věc v tom GTAčku, ale přidávalo to na realističnosti. Že tam udělali tu televizi, můžete koukat na nějaký seriály, zprávy a podobně. Jako jo, vyblbli se s tím. To jako v tomhle ohledu jsem zvědavý, co bude v GTA 6, jo, za nesmysly. Internet tam bude na 100% taky. Ale určitě budou i nějaký výdobytky nový doby, ale já nevím, co by tam mohli dát, aby to bylo zajímavé, co chce Michel. Hey, Nico. Mallory tells me you are working with Elizabeth and Horace now. Do you two know each other? Elizabeth seems to have a lot of friends. That's because she's a dealer, Nico. Junkies like the people who supply them with drugs. You aren't getting involved in that world, are you? I'm trying to avoid it, Michelle. Maybe I do a few errands for Elizabeth. Nothing serious, though. I am no dealer. If you need help with anything, Nico, just speak to me. If you want to get something off your chest, I'm a good listener, you know? I know, Michelle. I really appreciate your concern, but I can look after myself. I'm a big boy, and I must make my own decisions. See you soon. Yeah, Nico. See you soon. Nejlepší, jak řekne, že není dealer, a pak ho načapát, jo, s těma taškama. S kokešem, to je bomba. Tak. Playboy, poslední mise dneška bude pro tebe, co to bude? Hey, what's up, money? Hey, come on. Ladies, give me a few minutes. Business calls. This is my town. Look at it. All them tiny ants down there. Man, shit is crazy. So I guess you do okay. Yeah, okay. But what about you? What motivates you? Well, I need money. This pays. I can do it. I don't care if I live or die. And I'm looking for someone. Someone special? Yeah. You could say that. So, why do you need me? Well, I'm always looking for good guys. Build an army. But in my work, people change. Money changes people, not me. I'm still a hustler from these streets. And I heard good things about you. Okay. But I'm warning you. I'm not low budget. Do I look like I live low budget, dog? Yo, player! Fuck you want? There's someone here for you. Dwayne or some shit, I don't know. Motherfucker got out? Damn. My dude! What's up, son? What's going down? You didn't tell me you was getting out? Man, I would have laid on a party, got some freaks out. Shit. I called. A couple of times. Man, hey, Dwayne. This is Nico. Hey, Nico. Teďka tma, tak ani nejsou skoro vůbec vidět ty postavy. Not everything.
To není nic rasistického, to je prostě fakt. Když se s tím nepočítali, že když tu scénu udělají pod mě, tak bude vidět velký hovno. Jediný jde, jak takže vidět je Nico. You say we? Yeah, we. Unless you too fine. What? Your silk sheet, fancy dress wearing life too big for me now? Oh, hey, I ain't saying that. You know what's mine is yours. You need help, just holler. Hell, this Slavic motherfucker any good, he can help you. You know I do anything I can. But right now, we gotta roll. Just give me 1 second. Sakra, zabil jsem Dwayna, nebo nezabil v tom mým průchodu? Když jsem to na té PC verze, to je jedno, tak se na to podívám. Já teďka chci zahrát jinak, že ať tam mám aspoň nějaký rozmanitější. Určitě udělám jiný konec. Ale ty rozhodnutí se aby byly jinak, aby to prostě nebylo jak přes kopírák. Motherfucker must think I'm an idiot. We going to Castle Gardens. There's an alley we want to hit up just off of South Parkway. All right. You heard of Youssef Amir? Big real estate developer? No, no. Where is the co? This guy's a big developer. No, tak to akurát. Poslední mise na dnešek. Not yet, but I got an idea about how me and him... Minule jsem vás trošku ošidil, to byla krátká epizoda, tak dneska to bude asi trošku delší. Ale ideálně, aby se to vyšlo kolem té hodiny, protože čím víc času, tím pak se to díl uploaduje, díl se to zpracovává, díl to zpracovává YouTube. Je s tím víc raní prostě. What you chasing, right? Amongst other things. I don't know how good your plan is, though, Playboy. If I get rid of the guys on the site, won't there be more? If it's a union problem, doesn't that make you bigger than a few guys with guns? Shit. Union is just another word for mafia. These cats is looking to squeeze our boy Amir for dollars just because he ain't from here. When we fuck their people up, they'll realize that he ain't a cat to be messed with, and they'll back off, okay? Shit. Youssef is from Dubai. He's an African, and he's coming to Liberty City to make it big. It's my duty to watch this cat's back. My ancestors came from Africa. Now počkej, co se stačil s tím Raderem? On je tady dole, ne? Shit, it all the same. Africa, America, Dubai. It don't matter. We're brothers. Spiritually, I mean. And that's the important bit. Akorát zase prostě tuhle misi udělal ve tmě. To já mám na téhle konzolové verzi taky štěstí, že? Furt jedu po tmě. I left some heat for you in that car, money. You're gonna be strapped. Sniper rifles, grenades, all that shit. Tak, tady se napakujem v autě. There's also a radio headset in there, so me and you can keep in communication. Yo, there's 3 lookout cats making sure no one makes move on the site. You best take them out with the rifle before you hit up the rest of them. I'm gonna get in the position where I can see all the shit going down. If you can take out the main cats, then the rest of them shouldn't be a problem. When you in there, I'll give you the lowdown on where these main cats is at. You might be better seeing the lookouts from up here too, money. Shit, I needed to find a cat like you. A badass motherfucker who ain't afraid to take fools down. Yeah, well, I need money, so you're in luck. You're gonna kick some ass down there, boy. I'm backing you up. Tak, nejdřív zlikvidovat ty blbečky. A tamhle jeden, druhej. Čekaj, abych viděl všechny 3, tak musím jít v tom rohu, co?
A víš. Tak a zoom a jdem. To mlasklo. A ještě jeden je tadyhle. Ty vole, jsem netrefil. Ne, můj kalacha, jo, tak. See you soon, playboy. I'll try to save a grenade so you can have... So, these things don't have to go slowly, eh? Tak a hurá na staveniště. Utíkej, Foreste. Já ho vůbec neviděl, kde tam je, tyjo, to je bomba, ten auto-aim. Ty konzolisti to mají takhle rozjednodušen, ty hry. Tam, kde je auto-aim. Hrát GTAčku na konzoli, když se střílí, tak to je úplná primitivnost. A je pravda, že pak ty analogový mise zase jsou pěkná sračka, takže je co za něco. Tady je lékárna. Vypadám snad, že bych ji potřeboval. Zmrde. Co? Takováhle sekvence, co to je zač? Let's go, come on! Get behind some cover, you mooks! No fucking way out of this now, you son! You're mine, you idiot! I'm gonna clip this. Hey, you immigrant fuck! Ty granáty jsou pak hovnuty, jo. Často ten auto jim preferuje teda pěkný králen, jak půkám. Já bych chtěl mířit tam, ty vole. Tak jinak, ale. Ale vezmeme analogem. Ne, hele, takhle se to dá doměřit. Dobrý, ty vole. Jebat. If you die. What? Stay down or I will finish you off. Jo, tady by se dalo spolnout důl, koukám. To je fakt ty normálně El Primitivo tohle. Jak se tohle dá posrat? Nedá prostě.
fucking bullock. Ten hlavní debil, který musím sejmout. Tamhle ne. A je to. A to. No, a vyřešte asi pro dnešek všechno. Teď už jsem zbavil chlupatých, zkusím si to uložit a máme za dnešek splněný plán, bych řekl. Tak se mějte dobře a uvidíme se asi u příští epizody, kdy bych udělal zase něco pro toho Playboye. Tak zatím čau.